Já jsem se dozvěděl od kluku, říkali, že každý rok jezdí a jdu s nima, tak jsem jel, no. Já jsem se dozvěděl o srazu od něho. Od známých? Rádio, známý, všude možně. Internetové stránky. Čas rok rádio. Byli jsme tady loni. Jezdíme pravidelně každý rok. Každý rok jezdíme, tak to víme. Známe přímo z cukera. Já se o tom nemusím dozvědět, to už je srdcovka tady.